Zdravíčko, dámy a pánové, jsem zde při náhrobním kameni Sary, aby jsme nechali tady Johna vypovídat to, co má na srdci. Poté budeme stopovat tým Nero na druhé straně mapy. Nicméně ještě volala Ricky, že ona pro nás má nějakou prácičku, takže by úplně neuškodilo, kdyby jsme taky za ní zaskočili. A jo, samozřejmě, vedlo to je takový menší vedlejšák, který je šedej, takže absolutně žádným způsobem to nemá vliv na hlavní dějovou linku, ale já jsem i tak vždycky rád zaskočím. Schválně díkne, co pro nás máš. Hey. No, hlavně pro Sáru. So, I took Boozer into the Lost Lake camp and I know, I told you I was never going back there with Iron Mike threatening to break my neck and all, but didn't have a choice. See, Boozer was gonna die and well, he still didn't want to go. Hell, I didn't want to go, but like I said, didn't have a choice. Neither of us did, so it didn't matter. He lost the arm anyway, and now he's stuck. I mean, we're stuck. Goddamn schizo. You know, I can't remember if I told you about this clown, but he's the kind of asshole that's glad all this shit went down. He says he was gangbanging in Sacramento and Fresno. I don't remember, but he says he's not from around here, and he's not. Claims he was dealing drugs and guns from California to Oregon, and then everything went to hell. And you know what? I think he's full of shit. To me, he kind of looks like a frat boy, like he was on the lacrosse team peddling sodas at a mini mart. No, man. He would have had a cushy job at his old man's accounting firm, making copies and getting everyone their morning coffee. You know, making more in a day than I've ever made in a week. You know, it's this game that Boozer and I used to play before we rode out of Lost Lake for good. We used to call it, Who You Were. You know, we'd look at someone, we'd try to guess who they were before the shit went down, you know? You know, I met a few drug addicts, a lot of ex-cons, no accountants. So, that makes sense if you think about it. First couple of weeks after the shit went down, I mean, Jesus, that was a freak show. There's no way some accountant or pencil pusher lived through that shit, so I don't know, maybe Schizo's telling the truth. I'm not sorry that you missed it. I'm not. Anyway, Boozer and I wanted to head north and get away from all this shit, but that ain't happening anytime soon, or happening ever. Hey, look on the bright side. Looks like you're stuck with me. Okay. I'll stop by later. See you. No jo, 84%. To znamená, že sem ještě rozhodně někdy zajedeme. A vzpomínáme si to, pokaždé, co tady vidím právě Deaconess, že sem přijde právě k tady tomu náhrobku a pořádně se vykecá. Toto je prostě klasická normální věc, když přijdete každý, když přijde normálně na hrob, tak vždycky si nějak potřebujeme vykecat a Deacon není výjimkou. Ten pokaždé se potřebuje vykecat a jo, některé věci prostě, kterému se mu honí hlavou, prostě co se mu stalo a jak právě to dopadlo s Boozerem, on se právě prakticky musí to říct tý Sáře a jo, prostě mega strašně moc toho celkem zasáhlo a to je celkem dost vidět to, co se stalo Boozerovi, že přišel o ruku, že nemůže v žádném případě mít právě, už nemůže řídit právě motorku a takhle a pokud jste si všimli, tak dokonce ho štve i Schizo, nebo jestli se tak vůbec kurva jmenuje. A prostě jednoduše všechny trable, kterým asi prochází a musí nějakým způsobem fungovat. Dobrá, tak jo, jak to vypadá, tak hlavní dějová linka je až no, 3 kiláky a půl skoro, no. Prostě jednoduše je to sakra hodně daleko a než bych tam dojel takhle pěkně motorkou, přepokládám, že budu několikrát tankovat, jelikož fakt moje nádrž není úplně 5x v dobrém stavu. Jako ne, že by nebyla malém v dobrém stavu, ale ona je tak trošku malá, i když jsem si teď dokupoval nějakým způsobem. Samozřejmě, jak jsem říkal, tady někde dole by měla být ještě, budeme hledat tým, neboli budeme stopovat výzkumný tým Nero a tyhle ty parchanti by měly být v přímé příběhové linii právě u Sary, nebo něco ohledně Sary. Takže pokud tam najdeme O'Briena, tak to bude mega dobrý. A samozřejmě, jak jsem říkal, Ricky chce s náma mluvit ohledně nějakých, no, ohledně něčeho, to se uvidí. Dobrá tedy, já vám tady to střihnu a půjdeme nejspíš rovnou na ten hlavní dějovou linku ohledně Nera. Takže budeme hledat týmy. Bezvadný, ne? Rozhodně, že jo.
Nuže, vítám vás na druhé straně mapy. Před náma je jistým způsobem přímo pěkná pila, ve které, co si pamatuju, se skrývá velmi mocná horda. Ale to je nás teď v tuhle chvíli moc netrápí, jelikož jsme velice blízko z detail to ani netuším hlavního úkolu. No a přesně tak. Schválně, co to bude. Brian, I'm at one of your beacons. Which one? What do you mean, which one? This Nero radio has a GPS, doesn't it? Yes, of course it does. Okay. You're at Olali Falls. Okay, good. Keep an eye out. A field op is gonna be there any minute. O'Brien out. O'Brien? Oh, God damn it. O'Brien, come in. Your friends are here. O'Brien. I told you, they're not my friends. Okay, head in on foot. Yeah, I know. What do you want me to do? Use one of these tracking devices. Move it out. No, not this time. I'm already tracking this one. Let me know when it's clear. Follow the researcher. She's there to investigate an infected subject. The freak that was tagged in a nearby cave. No, jestliže jo, samozřejmě, jak to vypadá, tak jeho jsou to spíš její kolegové, nežli kamarádi, jak říkal tady Deacon. Prdla, třeba se nedostanu. O'Brien. I'm still working on the info you want, don't ask. Then why the hell am I talking to you? O'Brien out. Squad check. A on si s náma fakt dělá každou chvilku srandu, já nevím, mě O'Brien nějaký způsobem vždycky začíná už štvát, ne, už jen kvůli tomu jeho vyjadřování, ono je takový dost divný. Nevím, prej, u kterýho takhle, prostě já nevím, prostě ten jeho tón na takovýhle hovadiny. Ježišmarja, patrně, máme kamaráda, kterého zabít nemůžeme, jelikož bychom prozradili kompletně celou naší operaci. Jo, je tu zima, to se stává, když tu kurva drát sněží, a ten cápek je mega hodně úplně v prdeli, když tak vezmu, jakože extrémně absolutně nevidí o nás. Takže, kdy mám kamen, víš tam byl nějaký cápek, který něco udělal a ty tam musíš jít, přesně tak, díky. Tak, co to budeme ve jeskyni, vypadá to, že tady v té jeskyni... OK, ty krása, malá mě odhalil, to bylo jen tak tak. Kurva drát. Suggests that the virus spreads through the lymph system, reproducing and attacking cells on a catastrophic scale. Attacking? More precisely, expressing a series of normally dormant proto-oncogenes into an active state. What the hell is she doing? Cancer. Look at him. Look at all of them. That look like cancer to you? Maybe you're really bad. No, this is something far worse. What do you mean? This virus is on a mission. The freaks are what they are because the virus wants them that way. What are you saying? I'm saying... Jesus, what am I saying? Terrorism? You're saying this was deliberate? I don't know. Is that it? Is she done? No, mělo by to být snad všechno. Teď se o to jenom musíme dostat, ale vypadá to, že ten parchant mi to úplně nechce dovolit. Kurva, drát, on fakt zase hlídá. A dokonce dva tady hlídají, to by neměl být zase až tak velký problém, prostě a jednoduše tam hodím zase kamen někam do prdele třeba. Takhle. A koť. To je jeden. Ještě druhého musíme někam hodit ty krásačky, ale to přímo na ně asi není úplně dobrý nápad, to by šlo temhle, ne? Tady to je taky blbost kurva drát, takže... Prdele, kam to mám hodit? A takhle? Ale přímo na ně je to blbost, takže takhle. Prdele, no tak kámo, no tak jo, uděláme to jinak. Pojď semhle. Jo, něco tady je taky. Jen běž a pak půjdeš ještě dál, mnohonásobně dál. Támhle. Jen běž. Ježišmarja. Ten cápek se znova vrací, ale no tak, koukni se tam znova, určitě tam něco bude.
Jo, jo, něco jsi slyšel, ale já jsem ten, který to způsobil, dementi, ty vole, fakt, že jo, pokaždý musí vidět něco, co tam není. Tak, hned se okoukni na druhou stranu, prosím tě. Jo, foje, tam něco je. Jo, mega dobrá záležitost, takováhle kamenná věc, ty krás, takováhle dobrá celkem s nima hra. Já, hra na kameně, hra na kameny, to je divná věc, a to je jedno. Tak jo, jsem zpátky. 100%, takže po nás už nic nebude chtít? Ne, počkej, to je ta 100%, možná je jenom ten úkol se jedná. Bezvadný. Takže, to by měla být věcička, teď bychom měli ještě zavolat O'Brienovi o tom, že jsme udělali to, co on chce taky. Kurva, teda, ten stěží do vednostní body. I want to know what the hell's going on, O'Brien. Why are they out here? What the fuck are you doing? O'Brien? Okay. I'll be in touch. O'Brien out. To se nás vypnulo a žádný informace ohledně Sary. Bezvad. Neslíbil nám náhodou, že se podívá na ní, nebo takhle, že nějakým způsobem se nám na ní podívá a řekne nám informace, jestli vůbec je kurva naživu? Bezvad. Tak jo, zajedeme takhle hezky k Ricky, jelikož by měla být velice blízko. Jo, tady máme přímo rovnou. No samozřejmě, jak jinak. Tak schválně, co pro nás hezkýho máš, Ricky? Doufám, že něco velmi šťavnatýho. Hey Ricky, you said you had a job for me? Hey Deke, yeah. You remember Shane Riley? Everyone called him Red? Red Riley, yeah, never heard of him, but let me guess, ginger? What, red hair? No. It was his boots. He wore these rattlesnake boots dyed with god-awful red color. He made quite the impression. No, I bet. Anyway, he used to do runs for us back in the day until one day he decides he didn't like the camp credits we were paying. So he up and kills Lindsay Fuller. Who? Lindsay. Worked supply before Blair. Wait a second, so he killed an unarmed woman? Oh, she was armed. She just wasn't expecting him to shoot her in the face. Will you listen? So Red murders her, cleans out her supply hut, and then takes off before anyone knows what's happened. Got away clean. Oh, that son of a bitch. Until now. He and his men have been spotted up at Camp Pioneer. You don't gotta ask. I got this thing about, About killing unarmed women. I know. So I knew you'd want to handle it. Yeah, like I said, I got this covered. What else can you tell me about him? Not much. Oh, wait. He chews tobacco. I heard he was such an addict that he rounds up cigarette butts. Takes out the tobacco and chews that. Well, that's disgusting. So now I got two reasons to kill him. Yeah, but be careful, Deke. Bleh, žvíkání tabáku, já nevím proč, ale mi se to taky hnusí jako svině. A ono to hlavně, jak říkal, on to dělá nějakým jináčím způsobem, mi se to získává úplně hnusným způsobem. Tak jo, zabíjet neozbrojené ženy, to jako se rozhodně nemá, takže se zase zahrajeme na lovce odměn, ty kráso. Jako jo, parchanta, to v žádném případě nesmí přijít bez úplný toho, jak se tomu říká, bez trestu. Jo, a samozřejmě můžete si všimnout, já jsem si zkrastil novou zbraň. Neboli takovou řádnou, no, jak to říká, tou hasičskou sekeru, jo, to je ono. Řádná věc. Tak, zbraně, furt máme ty samý, ale já chci zásoby, přesně tak. Pušku, to by mělo být tvoje, brokovnici, prosím, a tlumiči máme full, žadnici dalšího nepotřebujeme. Teda ty zásobníky fakt budu potřebovat, ale potřebuji taky třetí level, do prdele. Ale to bude chvilku trvat, než se k tomu vůbec dopracuju, takže. Kde pak máme to, tu záležitost, jo, takhle, to je, není zase tak daleko, že tak vezmu, takže to by si mohl klidně úplně v poje vzít motorkou. Takže, motorec, počkej, to by možná, no, benzín ještě vydrží, to nebudu zase až tak řešit, takže pokud to vezmu takhle zezadu, tady z toho našeho kempu, nemělo by to být zase tak velký problém, jelikož tady, jak jistě víte, je tady na konci takový pěkný mostík, který je tak trochu už potopený, ale furt funkční. Jako využívají ho, ono to je takový dost divný most, takovýhle dost divné kvality, ale jo, ty kráso, nechci toho náhodou opravit, tady vám to úplně kleslo totálně v prdeli a člověk přesto, když jezdí motorkou, tak tomu rozhodně nepomůžu, ale ty kráso, okej. Okay. A pokud vám takhle ještě ukážu lehoulince, tady v Days Gone je totiž naprosto nádherná noční obloha, jakože fakt extrémně hezká noční obloha, tak počkat. Zastav líkem! A mrkněte se na ty skvosty, ten měsíc,
Ah, naprostá nádhera. Vypřepadá mi, jako kdyby byl fakt 3D, takový ten typ 3D úhlu, takový dost divnej. Hodně pěkná, když tak vezmu, a tedy ty krásy, naprosto hezká noční obloha. Jo, jak říkám, tady v Days Gone, naprostá dokonalost, nevím, to jsem fakt, i chvilku jsem prostě jen tak se pochvalkoval a koukal jsem se na ty grafické záležitosti a jo, mě celkem dost zaujala právě ta noční obloha. Osobně se mi hodně líbí, nevím, v jaký hře se mi líbila až tak moc. Jako, kurva, draka se to zajel, to je jedno. Já tady vyjedu každý terén, každičkej nerovnost povrchu. Prostě to rovnou vezmu přímo zde. Jo, jo, ty krása, na to, že máme už celkem dobrý pneumatiky, tak to vyjedeme kompletně každý povrch. Hey Ricky, I'm a camp pioneer and it is a goddamn war zone. Jo, jo, je to tady kompletně vyřízený skoro. No, I don't think so. Sounds like they're clearing freaks. Don't worry. I'll find this guy. Deacon out. I see you. Ty jsi kurva. Jo, tady bude tvora. Tady ještě jo, nahle se mi nezabil. Lol. You were saying something? All right, Red. Where the hell are you? Kde je Rudoch? Ten parchant, který tady který je zabíjí. Počkej. Jo, někdo má problém s pulcema, jo? Tak to jsou hovada, tak ty půjdou trošku jináčím způsobem, no jo, jen se neboj. Jo, stealth mise, jo, na ty jsem určitý machr. Teda možná u některých případech to je, to prdel, ale do prdel, jáš prdel, a to zase, kurva krát, no tak je to správně. To je fakt hrůza, dis, jak se oni ty parchanti pohybujou, jako fakt. A tak to se dá dělat, člověk musí trefovat ty hlavy vždycky. Trubková bomba? Bezvonný, to se rozhodně bude hodit. Tak, kde pak máme Rudocha? Tady pálí nějaký hovadiny. A to ono tady, on tady někde bude, ale prej, jak říkali, podle nějakých červených bot. A Deacon, no, to bude určitě zrzek, proto je Rudoch. A no jo, prostě jednoduše, absolutně nemůžeme tušit. Tak jo, mrtvej. Kam zase jedou ty parchanti? Joha, to je on, co? To by mělo být červená, ta jeho, jak se to říká, červená helma, to je nějaký divný, je to vůbec helma, kdo ví, ale prej podle červených bot, kurva drá, tady asi toho člověka jen tak nepotkáme, tohle ten cápek to určitě nebude, ale i tak o kuchnu, i tak, ženská, mrtva, prda, já, tak se nebojí, já mám svoji osečenou sekiru, no jo, dvě rány. Ona dává větší damage, ale kurva drát je mega křehká, ale to mi nevadí. Mně to nevadí, já ji klíďo píďo opravím, jelikož šrotu vždycky s sebou nosím 3 prdele, takže to bude naprosto v pořádku. Předpokládám, že Rudoch by měl být někde tady. To si zjistí, někde se určitě schovává, jenže člověk neví kde. Takže, to ten rozhodně černý boty nemá, ale je mrtvej, takže to absolutně nevadí. Mrknem se. Ježišmarja ženská, prdele, co to děláš, kurva. Prdele, co je cápek ještě nahoře, co? Pojď vole. Tak je to správně. Ježiš, mora dát si cápek? Lol, tohoto byl dobrý headshot. Klíče, bezvadný. OK, tohoto bude rozhodně zajímavý, někde tady musíme najít někam, kam to pasuje, ale člověk netuší kam. Hej, co se mázíte molotovy, jste dementi? Tady podpalíte kompletně všechno? Jsem blbne. Tak jo, asi se odpalo sám, jak se zdá. Ty kretenku na drát. Já! To se děláš mě prdel. Kde seš, vole? To je tady nahoře, vole. Tady on má nějakou speciální helmu, nebo co to je? Jau, kurva drát, odkud se střílíte vy, ale... A, dobrý, to měl takovou speciální helmu, toho jsme dokonce viděli, jak přijížděl. Bezvadný, ty parchanti, jak se přendávají, kurva drát, ty moje oblíbený? Jak se přendávají? A tady jedno. Ten parchant, ty tady určitě přendali mi tady moje oblíbený. Moje ramena. Tak, já jsem vevnitř. Jsem vevnitř a nebojím se bohužít. Kurva drá, to mě celkem štve, jak se přendávají ty moje oblíbené, jak se tomu říká. Jak se přendávají ty ramena, veke na téčku, Jirku to rozhodně není. Kvečko to taky není. Já to když tak střínu a pak to nějaký způsobem zjistím, ale teď mi to je celkem jedno. Já tady ty všechny sundám. Rozbiju! A co tady děláte, kurva drá, všichni pojďte hezky na moje oblíbený ramena. No ty další tvoje, tady všechny kuchnu a je mi to jedno. Tak ještě jeden, no, kurva drát, jau. Pojď vole, já, kurva drát, mi skoro zničí tu moji, no to je jedno, i tak to bude oblíbenka. Jau kurva, tady ještě zabiješ, pojď vole. Ještě, no mrtvolej. Parchanti se vážně nezdají, ale nechtějí umřít. Zmrdi? Jo, ono vlastně, jak ty parchanty vybírám, tak získávám díky tomu i jejich šroty.
Jo, jen mi dejte veškeré vaše zásobičky, ty já ty vaše rozhodně budu potřebovat, jelikož jinak budu úplně v prdeli s těhletí uzbraňovou záležitostí. Jenom dva, ale tak prostnit plus minus lepší než nic. Tak, potřeba pořád máme ty klíče. Prdele, on je to fakt ten skurvenej ruch. Víte vy co, lehoulince si zjistím a hnedka budu obráceně. Jo, mělo by to být lepší, no, lepší to rozhodně nebude, ale za chvilku snad jo. Bezvadné, tak jo, teď už mám správnou stranu a přepíná se to skurveným zetkem. Nechápu, kde jsem na něj já nějakým způsobem zmáčknu, ale jo, zmáčkl jsem na něj. Já teď chodím jako nějaký malomocnej. Já, ty vole, fakt, že jo, jaký to bylo kurva to tlačítko, to mě takhle vždycky štve, ale to se nějak zjistí, jo, dobrý, to bylo kapslokem, bezvadný. Tak jo, mělo by to být dobrý. Tak, počkat, kde máme nějaký, máme klíček, chtělo by to nějaký způsobem tady sejmout ty půlce skurvený, dobrý, to mělo být naprosto pořádku. Tak, kam pak se dává ta moje oblíbená věc, jelikož mám klíče a potřebuji to někam zandat. Takže předpokládám, že tady to jste něco chránili, že jo. Ty hovado, co děláš? Já teď už umřu. Dobrý, neumřel jsem, to bylo jen tak, ale málem jsem tady zařval. Dobrý, důležitý je, že jsou mrtví. Takže, co pak tu máte hezkýho? Co to je? To je druhá úroveň, takže absolutně pro mě absolutně nic, co bych chtěl. Tady to taky vyberu, bezvadný, tak. Vypadá na to, že tady nahoře absolutně nic nemají, takže to je pro ně absolutně k ničemu. Tamhle by mohly být nahoře, no jasně, že jo. Ale jako vypadá, ta oblast je sakra obrovská, takže předpokládám, že to nebude jen tak jednoduchý nalezitelný. Takže, tady odsud to není. Budeme to muset nějakým způsobem hledat, takhle to nejde, tamhle tudy má možná. Ale fakt to bude možná tamhle nahoře, to je divný strašně. Tady jsem to taky hledal, tady ten barák jsem taky prošel. Takže tady nahoře, 100% to musí být tady ty dveře. Jo. Někde to bude, co bude to otevřít? Zdar, ježišmarja, co tu děláš, to seš ty vole? Hej jo, to je on, ten má ty červený boty. Parchant jeden. Zmrt kurva teda, ale mi rozsekal moji oblíbenou sekeru. Počkej, jo, jeho bude na 100%, co? Jo, je na 100% a je to úplně ta sama. Bezvadný, tak ještě ho probereme. OK, to se bude rozhodně hojit, hnedka musíme přebrat. Takže, to máme všechno, teď ještě samozřejmě musíme zajet za Riley a... Teda Ricky, kurva drát, já si úplně pletu toho zaklínače, do prdele, to je moje herní záležitosti. Tak, jak je to daleko? 800 váků? To by neměl být zase tak velký problém. Důležitý velký problém je spíš to, že jsme daleko od mojí oblíbený motorky, ale máme ze 0 šrotu, což je celkem sere, ale kdyby se mi něco rozbilo? No, nebylo by to rozhodně hezký, čekej, to cápka vyberu, určitě u sebe nebudu mít šrot. Ale no tak, on má u sebe 2 plechovky, kdo u sebe nosí 2 plechovky? Jaký člověk? Já fakt netuším, ale dobrý je, že tady máme rychlé cestování, takže rychlé cestování pro nás, benzín neřešíme, mělo by to být naprosto v pořádku a rovnou odevzdáme tady tu hovedinu přímo Ricky. Neměl by to být velký problém, kurva drat, 17% mého oblíbeného benzínu, ale jak to? No tak jasný jo, teleporty něco stojí. Hej, otevírejte. Děkuji pěkně, já si hnedka půjdu hodit moje oblíbence přímo tady do servisu. Tak, když zadeky hnedka skočím, to je samozřejmě ostatně nejdřív moje oblíbená holka, motorka. Takže, palivo, opravy, krásno, ten zad bych mohl nějakým způsobem taky upravit, teda nátěr. Takže, když už jsem tady u toho, máme 3 litry, neměl by být zase tak velký problém, jakou barvičku si tam hodím? Já nevím proč, ale já bych tam hodil nějakou řádnou černou, jo. Ale kterou už máme vybranou, takže to je v pořádku, černá by měla být a pak ještě tady černá. Kompleto. Jo, poboje černá motorka jako svině. A teď to důležitý. Nějaký pěkný obrázek. Něco velice pěknýho, ale ty kráso, tady těch věcí bude sakra dobrých hodně. Žralka. Kdo by chtěl žralka, takový hnusný tetování tady vzadu, takový nic moc. Koalem hlebka, žralok, mořská pana. Mořská pana je taková dost divná. Tady už mera tohle vypadá zajímavě, okej, nějaká probodaná hlava šípama, tygr. Já nevím proč, ale to tygr asi chci, je to bílý tygr. Vypadá bezvadně a draky nějaký, kdo by používal draky, ty vole, máme tu tygra. Tak já vezmu tygříka. Bílý tygr, odteď jsme bílý tygr Deacon, jo. Jak to je? Deacon, Billy, Tiger, Seth, John. Jo, teď se budeme takhle jmenovat. Takže Ricky, máme tady hezkou záležitost, hey, přímo tady. Hey Ricky, I got him. Dostali jsme toho zmrda. What a relief. Lindsay has some folks she was close to. I'll let him know.
Yeah, okay. I'll see you around, Ricky. Bezvaný, tak jo, to by měla být dobrá taková válečná zóna plus 1 litr důvěry, což je pro nás velmi dobrá záležitost, lovec odměn, no jasně, že jo. Tomu na lovce odměn máme zatím jenom 25%, takže by to nemělo být zase až tak velký problém, ale jak to vypadá, tak spoustu ještě věcí ohledně toho budeme mít. Ha, to jasně, jasně, okej. Tak zajdeme dál, jelikož jak se zdá, tak hlavní dějová linka nikdy nekončí, jelikož, no jako jasně, končí, ale jejich hlavní úkoly jsou furt tady, takže zajdeme buď za Iron Mikem, anebo za Skizem, jedno z toho, ale ten barák je Iron Mike, takže jo, lezeme za železným Mikem, ale potřebujeme denní světlo, jelikož takovýhle důležitý záležitosti nikdy nebudou fungovat během noci, to je naprosto jasný, protože Iron Mike přece chrápe a to je přece normální. Deke, I've been thinking about what you were saying about doing something to make a difference around here, pay back the camp. I'm listening. Do you got a few minutes? I want to show you something. Yeah, guess I can spare you a minute or two. So where are we heading? You ever been up to the caves north of the lake? I know. Come on. See if you can keep up. Okay, let's go. Okay, jak to vypadá, tak se musíme dostat až to 300 daleko metrů. Ale no tak, oh, okay. Nějaká konverzace? Freaks are stuck in the muck out that way. When's the last time you went up there? Been a few years, I guess. When I was a boy, we used to live in that damn cave. That old man sort of fancied himself a geologist. Máme si ten kouknout na nějakou jeskyni? Počkej, co? No to bude teda rozhodně zajímavá, budeme nějaký geolog nebo takhle. Kvadrát. Yeah, sounds like. Here, let me take care of him. Alright, guess I can let you do. Všechny te zabiju, nen se neboj, všechny budou tuhý okamžitě. Parchanti se tu uvízli v bahnu, co kreténi. Kurá, jsme vám usekli ruku. You know what Schizo can go do. Anyway, as I was saying, spend hours talking about how all these caves were formed when lava flows would harden on the outside, but the molten cores would still flow like buried rivers. You got the big caves that drew in the tourists, like Metolius up there. There's way more than that. Riddled all over these parts. No však jasný, okay, Irene. Come on the highway, we got železný Majku. Do prdele, dolů, vole. Přesně tak. Hordou nechceš si nic zahrávat. Jesus Christ! This is why you brought me out here? Smell a bunch of goddamn freaks? Yeah. Okay, okay. Come on, follow him. Wait. Follow him? Where the hell are we going? You'll see. Come on. No jo, vlastně, Deacon mu ho jsem vlastně vytáhnul, ty vole, a tohle je horde jako svině. Na tohoto moje zbraně v žádném případě nestačí, kurva drát. No teda to je pařádná horda. Hold up, you remember telling me about how the tourists used to flood up from California in the summer, choke off Highway 97 and the I-5 freeway? Yeah, in July, folks smelled almost as bad as these here freaks. Well, you weren't wrong about one thing. These freaks, the big groups, the ones that some call hordes, I think they're the reason we can't get their numbers down. What do you mean? Think about it, man. I've been out here in the shit collecting bounties for more than a year. Boozer 2, Ricky, Schizo, a few others. How many freaks you think I killed? A few. A few. Yeah, but their numbers never go down. You got a point? It's these hordes. Every night, there's a steady stream of them up and down the Sanium Highway. Thousands of freaks pouring into the Lost Lake Valley north of the Cascades. And you think they're coming up from California? Highway's closed off. No one's been south of the Sanium Pass in years. It's not closed off to the hordes. Freaks are the reason it's closed off. Anyway, the point I'm trying to make is that the hordes come in every night. Not a goddamn thing we can do to stop them. Krásu, a to jaký má kanon, Mike. Ten chci, nevím proč, prostě ten jeho zbraň chci. I was there. And every horde that comes through leaves a few stragglers or gets busted up and scatters and just like that, freaks everywhere as far as the eye can see.
Až po oko dockám dohlédne, kurva drá, tak toho to bude fakt hodně těžký na zabití, když si to budeme chtít někdy kuchnout. Free up more farmland, irrigation. Yeah. Okay, so how do we do that? You know goddamn well you can't take on a whatever you call it, a horde? No ty se půjde hodně špatně postavit. Ty parchanti nás klidně rozsupujou nahned. God damn. Yeah. They stay in there all day, hibernating or whatever the hell freaks do. So what are you thinking that we... Yep. Blow it the hell up. Stick it dynamite there, there, and there. We bring down a mountain of rock. We seal this shit up. Yeah, so we trap a few hundred inside. What good is that gonna no, do? No, you don't get it. We seal this cave. Maybe they don't got no place to sleep. Or maybe this trail of piss and shit dries out, goes stale, and others stop coming. Yeah. All right. All right. You get my attention. Okay, come on, let's head back. Skurvený hordy, obrovský jako něco. My knees are warmed up a bit. Let's see if you can keep up. Yeah, okay. When does being out in the shit make you an expert on freaks? You spend your spare time just following them around, seeing what makes them tick? Not exactly. No však jasný, Iron Mike. No tak. About what a horde's gonna do, where they sleep. A few days ago, I was riding north of Belknap Crater when a chopper flew by. A chopper? What the hell? Just listen to me. It was a black chopper. One of those Nero choppers that used to fly all over the goddamn place when the shit was going down. And you saw one, still flying. I followed him. I stole one of their radios. I've been trying to track them down, see if they have a base around here. Supplies. Shit, I mean, see if the feds are still alive, you know what I'm saying? They're out here doing field work of some kind on the freaks. They're studying them. They got resources to do that while we're out here starving, fighting to... I followed them up to the Grotto Caves. You know the ones? Yeah. They have motion sensors set up, measuring how many freaks use the cave during the day, and, Mike, it was thousands. That right. They said freaks all up and down the Cascade Range, south of Crater Lake, and north up to Smith Rock all use these lava tube caves to hibernate. So, we blow up those caves, maybe we have a few less to deal with. No to tisíce, jo, a to já si mám problém se stovkou a to využiju kompletně celý arzenál. No, mám tak trochu problém, protože pokud fakt budeme bojovat proti tisícovce, tak to bude fakt těžké. This idea of yours, it's got some merit, but job like that, it's gonna take a fair amount of TNT. He said you wanted help making Lost Lake safer, this is how we do it. All right. Look, there's some things I gotta do, okay? But you meet me at the bridge in a couple of minutes. I know where we can find some. No takže se pouštíme do toho, jo? Půjdeme odpálit tu jeskyni a to bych chtěl nějaký řádný arzenál, ne? Další, jo, ne, to není další, jenom plus do 100 důvěry, co kurva, no tak jo, no, ještě zajdeme, jo, takhle, ještě můžeme zajít za Boozerem, taky kouknu se na něj. Yeah, Skizzo, about that, I'm busy. See, Iron Mike and I, we're just heading out on a run. You and Iron Mike, you'll get your ass up that way today, or you and your gimp boyfriend are gonna find yourselves out in the shit, you hear me? Without a goddamn battle! Yeah, I'll get right on that. Saint John out. Jo, ale když tak vezmu, tak když si mám, jestli se mám vybrat železného Majka a nebo Skiza, vybírám si železného Majka. Když tak vezmu, je to velice slušná záležitost. A teď ještě musíme tady to ještě celý projít, takže počkat.
To je naše motorka, no jasně, že jo, tady hnedka musíme v příští epizodě udělat okamžitě velkou záležitost s železným Mikem. To bude sakra velká dobrá záležitost, hledání výbušnin na takhle. Pak ještě musíme skočit samozřejmě za Boozmanem, který fakt netuším kurva drát, kde je. Někde, jak jo, teda on říkal vlastně Skizo teď, kde je kurva drát, takže no, ono, nevíme, ale někde tam bude. Dobrý, uvidíme ho. Tak jo, nějaký způsobem by to chtělo na nový zbraně, pokud budeme chtít vyřídit kompletně celou tady tu hordu. To by měl být celkem velký problém pro nás, protože je, s tou klikačkou, kterou v tuhle chvíli mám, která je na 30 nábojů, teda na 30 nábojů není jenom asi tak na 10-15 nábojů, já fakt netuším ty vole, kolik tam těch nábojů vůbec je, tak to bude, krás, s tím to neustřelím ani kdybych do prdele chtěl. No, uvidíme, třeba to nějakým způsobem vyjde. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rhu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se příště. Tak čus.